Topy, fakta, tajemství. Dávné příběhy a nová pátrání Stanislava Motla. Poslední tajemství Adiny Mandlové. Dejte si radit, to nemůže nikdy patit, když se někdo umí všemu zmát. Ten, kdo se směje, ať se děje, co se děje, o tom ví se, že má život rád. Tak tohle byla Adina Mandlová, jak si ji připomínáme z filmu Vladimíra Slavinského Holka nebo kluk. Film byl natočen v roce 1938. V té době byla již Adina Mandlová společně s Lídou Bárovou nejzářivější hvězdou tehdejší zlaté éry Barrandova. Adina Mandlová je nejčastěji charakterizována jako pronikavě inteligentní žena širokého srdce, žena milující život, noční mejdany, šampaňské, která své milence střídala jako o život. Byla ale opravdu taková, co když hluboko ve svém nitru něco skrývala. Něco, co po celý život úzkostlivě střežila i před svými nejbližšími. Svého času jsem si zrovna na toto téma povídal s jinou bývalou filmovou hvězdou, byť zdaleka ne tak slavnou, jako byla svého času Adina Mandlová, a sice se Zdenou Sulanovou. Ta mi tehdy na své chalupě v Cerhovicích, když nám do rozhovoru neustále zasahoval její kanárek, mimo jiné řekla. Herec, který neprožije nějaký osobní utrpení nebo něco, že nemůže vyrůst v tom citu a v tom tak, jako když se mu něco, jako ve štěstí. To je pravda. Štěstí vás tvaruje jinak, ale utrpení z vás dělá člověka teprve. A to je svatá pravda. Zdena Sulanová se s Adinou Mandlovou přímo před kamerou sice nikdy nepotkala, přesto jí měla možnost poměrně dobře poznat. Jak později vzpomínala, s odstupem doby získala dojem, jako by se pod maskou krásné a vtipné ženy, kterou Adina Mandlová bezpochyby byla, skrýval nějaký smutek, nějaké tajemství. V podobném duchu hovořila i jiná hvězda zlaté éry Barrandova, Eva Gerová. Vyprávěla mi o tom ve chvíli, kdy jsme se společně dívali opět na film režiséra Vladimíra Slavinského z roku 1938 Bílá vrána, kde Eva Gerová hrála společně právě s Adinou Mandlovou. Adina Mandlová podle jejího vyprávění byla moc chytrá a inteligentní, jenomže... Ale myslím, že nebyla šťastná. Protože když jsme tak někdy spolu povídali, tak ona třeba řekla, že celou noc nespí a že si musí svítit. Že jako v té tmě celou tu noc nemůže vydržet. Takže měla už tyhle problémy tenkrát, takový psychicky neurotický. Ovšem na filmovém plátně působila Adina Mandlová úplně jinak. Přirozená, neobyčejně vtipná. Ovšem stačí si připomenout její zřejmě nejpopulárnější film režiséra Martina Friše Kristián z roku 1939, ve kterém zářila společně s Oldřichem Novým. Takže přivřete na chvíli oči. Oldřich Nový, co by domněli Kristián, tančí s krásnou Zuzanou, tedy Adinou Mandlovou, přitom i zpívá, až oba dotančí do salonku, kde se pak odvíjí následující dialog. Tak vy mě tedy nepustíte. Což pak mohu? Jak to? Vidíte sám, osud tomu nechce, abyste odešla. Vy věříte v osud? Věřím. Věřím v dnešní den, věřím ve vaší krásu a věřím... Já věřím jen v jednu věc. A to? Že kdyby hledala sebe déle, nenašla bych tak drzého člověka, jako jste vy. Poté, co mi paní Eva Gerová vyprávěla o některých problémech Adiny Mandlové, vybavil jsem si své osobní setkání s Adinou Mandlovou na jaře 91. roku v zámku na Dobříši, kde tenkrát po návratu z kanadského exilu žila. Kdo mohl tenkrát tušit, že za necelé dva měsíce nebude už mezi živými? Tenkrát mi Adina Mandlová na otázku, jak vzpomíná na dětství a co jí právě dětství dalo pro život,
odpověděla něco v tom smyslu, že se jí mám raději ptát na něco jiného, protože, jak dodala, své dětství nijak zvlášť neprožívala. A někdy má prý spíše dojem, že dítětem vlastně nikdy nebyla a že byla rovnou už dospělá. Jaké vlastně bylo dětství Adiny, tehdy ještě Jarmily Mandlové? Své první roky prožívala v Mladé Boleslavi. Otce, na kterém velmi lpila, ztratila už v 7 letech. Úmrtí muže, který velmi, až nezdravě, jak jeho dcera vzpomínala, preferoval před jejími staršími bratry, mimořádně zasáhlo. V knize Dneska už se tomu směju vzpomínala například na chvíli, kdy po pohřbu svého otce začala doma hrát na piano jeho oblíbenou melodii Andante z Chopinova Nocturna. Asi jsem se s ním svým způsobem chtěla rozloučit, ale maminka tomu nerozuměla, protože v domě smutku nesmí být hudba. Přivřela desku od piana, div mi nepřerazila prsty a řekla, že je teď na čase, abych se přizpůsobila rodině a to daremné brnkání musí přestat. Dostala jsem hysterický záchvat, vrhla jsem se na ní s veškerou silou a myslím, že jsem ji chtěla zabít. A pak jsem omdlela. V knize Dneska už se tomu směju vzpomíná Adina Mandlová na své dětství a dospívání s osobitým vtipem a občas i s nadsázkou. Text je to svižný, inteligentní. Čtenář se baví, občas se směje, jenomže když třeba nějakou pasáž čtete po druhé, po třetí, míváte někdy pocit, že to či ono není zase už tak veselé. Občas je tu patrný jistý vzdor, který může ledaco skrývat. Možná lítost, možná i bolest. Ve své životopisné knize popisovala například život, který v rodině nastal poté, co matka Adiny Mandlové ovdověla. Maminka dostávala často záchvaty bez naděje, zejména když jsme zlobili. Když už si s námi nevěděla rady, sáhla do knihovny a vytáhla tatínkův revolver schovaný za knihami a že prý toho má dost a že se zastřelí. Když to udělala poprvé, tak jsme se rozbrečeli a prosili ji na kolenou, aby se nestřílela, že už budeme hodní. Po druhé, už jsme moc neprosili, jenom jsme slibovali, že se polepšíme a když to na nás zkusila po páté nebo po šesté, podala jsem jí beze slova revolver, než ho sama stihla vylovit. Pátrání Stanislava Motla pokračuje. Tenhle dům naproti pojišťovně, před kterým právě stojím, je výjimečný už na první pohled. Je velmi barevný. Omítka je kombinací hnědé, zelené a žluté barvy. Jde bez nadsázky o jednu z dominant ulice Václava Klementa v Mladé Boleslavi. Václav Klement to byl, jak mnozí víme, polovina slavné podnikatelské dvojice Laurin Klement. Václav Laurin a Václav Klement proslavili své město, to když tu začali vyrábět automobily. A právě vedle někdejší rodinné vily Václava Klementa je i zmíněný barevný dům, v němž Adina, tedy ještě Jarmila Mandlová, prožívala své dětství společně se 3 staršími bratry, matkou a posléze také s nevlastním otcem, jistým stavitelem Vodičkou. V knize Dneska už se všemu směju o svém otčímovi bez obalu, jak ostatně měla vždycky ve zvyku, píše. Fyzicky jsem ho nesnášela a když se mě zpočátku snažil políbit na dobrou noc, vždycky jsem uhnula, takže se přestal snažit. Potil se jako čuně a koupal se jen jednou týdně v sobotu a stříhal si nehty u nohou před večeří u jídelního stolu. Ale protože byl primitiv, byl asi moc dobrý v posteli. Ke svému otčímovi, třeba že rodině zajistil finanční blahobyt, nechovala Adina, tedy Jarmila, žádnou úctu. A ve vzpomínané knize si s ním vyřizuje osobní účty s mimořádnou otevřeností. Právě z pasáží, kde o svém nevlastním otci píše, lze vyčíst i to, co v ní zřejmě zanechal trvalé stopy. Zajímavé postřehy po přečtení této knihy získá například i psycholožka a sexuoložka doktorka Hana Fivková.
Dostala vlastně v dětství do vínku takovou docela pekelnou kombinaci, že do 8 let věku výchova otcem, který ji zbožňoval a vlastně ji tak zatížil tou nadměrnou péčí a nadměrnou láskou, bych až řekla. Pak od těch 8 let naopak tedy zase pravděpodobně mnoho složitých zkušeností z muže, především v osobě jejího nevlastního otce, který, tak jak ho popisovala, nebyl rozhodně vzor všech ctností. Své životopisné knize popisuje Adina Mandlová také své dětské prohřešky a průšvy. Tvrdila také, že co by žákyně druhého ročníku reálného gymnázia se spustila asi s tou kamarádkou, chodili krást do botanické zahrady ovoce, zeleninu a květiny, zejména cizokrajené, například orchideje, které obě pak prodávaly. Zajímavý je ovšem školní výkaz. Tento a jiné podobné dokumenty jsem objevil hlavně zásluhou ředitele státního okresního archivu Mladé Boleslavy Jana Šimonka. Dokument je z 16. prosince 1921. To bylo Adině neboli Jarmilé Mandlové 11 let. Její jméno a také jméno její kamarádky z botanické zahrady se objevuje v další podobné souvislosti. Zmíněný text působí s odstupem doby spíše úsměvně. Nicméně je z něho patrné, jaká Adina byla. Svéhlavá, odmítající autority, vůči typ, který dokáže takzvaně svést druhé k nepravostem, jak tu doslova stojí. Budoucí filmová hvězda zpočátku navštěvuje reálné gymnázium, neučí se špatně, je bystrá, přirozeně inteligentní. Skvěle jdou jazyky, němčina a francouzština. Přesto ale po 2 letech musí z ústavu odejít. Ve 2. ročníku reálky má Jarmila Mandlová na vysvědčení v kolonce chování napsáno zákonné, tedy 3. Budoucí Adině není ještě 15 let, ale už tehdy si je velmi dobře vědoma svých dívčích půvabů. Ve své životopisné knize psala: všichni kluci se postupně jeden po druhém do mě zapikolovali. Dělalo mi to náramně dobře, byla jsem od malička velká koketa, tak jsem je v tom podporovala. Sama jsem však srdce nestratila, hoši byli velmi primitivní. Říkali jsme jim chrapouni pro nedostatek chápavosti a inteligence. Po vyhazovu z reálky přechází Jarmila Mandlová na tehdejší dívčí odbornou školu rodinou a živnostenskou Mladé Boleslavy. Ve státním okresním archivu se uchovaly i některé tehdejší školní výkazy, včetně vysvědčení tehdejší Jarmily Mandlové. Prolížím si je společně s ředitelem zdejšího archivu Janem Šimonkem. 23-24 byla v 1. B. Zpěv pořád měla výborný. Vaření výborný. Učila se dobře. A čemu ta škola teda sloužila? Připravit ženu pro její úděl. Když si prohlížíme vysvědčení Jarmily Mandlové ze školního roku 1925 až 1926, zjistíme, že patří, co se školního prospěchu týče, k lepšímu průměru. Živnostenské počty a účetnictví zvládla na chvalitebnou. Nauku o kroji a vkusu opět na chvalitebnou. Při kreslení střihů je výborná. A na konci roku je celkově chvalitebná. Ovšem jenom za 1. pololetí školního roku má 119 zmeškaných vyučovacích hodin a v 2. pololetí 94 hodin. To se projevuje i ve snížených známkách schování. V 1. pololetí je to 2, neboli uspokojivé, na konci roku dokonce 3, neboli zákonné. Tenkrát totiž Adina utekla z domova. Odešla za více než 10 let starším nadporučíkem československé armády jistým Františkem Vondráčkem. Ve své knize Adina Mandlová vzpomíná, že za ním odjela do Olomouce. Našla ho v hodinovém hotelu opilého u baru. Pane nadporučík se vypotácel z baru, kde seděl s bardámou, úplně opilý a rozjařený, ale hned, jak mě uviděl, vystřízlivěl. Vylíčila se mu, co se stalo a proč jsem utekla z domova. On mě nakrmil v baru studeným nářezem, nalil do mě spoustu vína a pak mě zval nahoru do pokoje. A tam jsem přišla o panenství.
Byla to celkem bolestná zkušenost a já se divila, co na tom vlastně lidi mají a zda to vůbec stojí za to, zatímco hudba dole v baru hrála, když oschnou meze, na mě to vleze. V 17 letech měla Adina za sebou víc, než mnohá žena za celý život. Ve své knize o tomto období svého života píše: Flámování, pití, kouření a nedostatek spánku měly špatný vliv nejen na moje zdraví a vzhled, ale hlavně jsem začala chátrat duševně. Bylo mi 17,5 roku a špatná společnost udělala ze mě obhroublého cynika. Přestala jsem mít zájem o knihy a hudbu a pokud jsem si vůbec někdy sedla k pianu, hrála jsem jenom odrhovačky, jak jsem je pochytila v barech. Pak je nevlastní otec poslal do Francie. Studuje dívčí liceum, do 3 měsíců otěhotní, potratí a ještě před koncem školního roku je z ústavu vyloučena. Vrací se domů a má před sebou jeden jediný cíl. Chce se stát filmovou hvězdou. Za každou cenu. Hledá někoho, přes koho by se k filmu dostala. Pokud možno slavného herce nebo režiséra. A toho posléze najde. Hugo Haase. Zjistí si, do které kavárny chodí a pak se u stolku posadí tak, aby ji nemohl přehlédnout. Vše měla, jak mi vyprávěl režisér Otakar Vávra, dokonale promyšlené a vykalkulované. Řekla, on musí jít na záchod. On se musí jít vyčurat. Tak si sedla před ten záchod ke stolku a když šel okolo, tak takhle jako kouk a ona zvedla ty vějíře a zas je sklopila. On neřekl nic a když se vracel, tak už se na ní podíval a už byl ztracený. Takže se k němu nastěhovala, že jo, pak tam zapracoval Beneš. Svatopluk Beneš v knize Být hercem na Adinu Mandlovou vzpomínal. Těžko asi přesvědčím zasvěcené o tom, že byla ženou líbeznou jako malé dítě s roztouženým a láskyplným srdcem. Těžko jim vyvrátím představu nemorálního, cynického a bezcitného vampa, kterou si jednou provždy vytvořili. Ze svého soudu patrně nesleví, ani když podotknu, že kromě hravé fantazie a osobitého humoru jim již hýřila, měla také své pochybnosti, své smutky, svoji beznaděj. Noblesní a chápající, tak mi svatopluk Beneš utkvěl v paměti. Na Adinu Mandlovou, s níž i nějakou dobu žil, vzpomínal zpravidla rád a v dobrém. Znali jako hluboce cítící ženu. Znali ale také úplně jinak. Mandlová, ta uměla být fantastická, ale uměla být krutá. Víte, vždycky něco zatím bylo. Buď přišla o roli, nebo roli dostala, tak se to měnilo to počasí, víte? Ano. A uměla se taky pěkně jaksi vyrovnat s tím člověkem. Proč byla taková, jako by si s muži pouze zahrávala anebo je využívala ke svým cílům? Pravdu znala jenom ona sama. Nicméně, co by herečka prožívala zejména koncem 30. a v první polovině 40. let, doslova raketový vzestup. Od roku 1938 do roku 1944 natočila neuvěřitelných 26 celovečerních filmů. Jmenujeme alespoň některé. Cech panen Kutnohorských, Kouzelný dům, Přítelkyně pana ministra, Pacientka doktora Hegla, Katakomby, Noční motýl, Hotel Modrá hvězda, Šťastnou cestu, Sobota a samozřejmě film Martina Friče z roku 1933 Život je pes, ve kterém začínající Adina Mandlová prvně zazářila po boku svého tehdejšího životního partnera Hugo Haase. Co vy tady děláte? Hraju vám. Vám nebylo smutno? A jak jste se sem dostal? Tady, dveřmi. Představte si, že jsem tak trošku pohyboval nohama a najednou jsem se odsnul tady. Ten nápad, co? No, ale to, co Adinu Mandlovou postihlo po roce 1945, se všeobecně ví. Vězení, obvinění z kolaborace, poté odchod za hranice, kde se již jako herečka, na rozdíl třeba od herečky s podobným osudem Lidy Bárové, neprosadila. Žila ve Velké Británii, na Maltě, v Kanadě. Dopisu, které Adina Mandlová poslala Lidě Bárové
a které se uchovaly do dnešních dnů, není mnoho. Obě kamarádky a herecké kolegyně si intenzivně psali hlavně na sklonku svých životů. V době, kdy Lída Bárová žila v Rakousku a Adina Mandlová v Kanadě. Dopisy jsou rovněž výmluvným svědectvím o tom, že obě kdysi tak slavné filmové hvězdy netrpěly vzájemnou nenávistí či dokonce záští a naopak se měly velmi rády a vzájemně se podporovaly. Dne 21. prosince 1987 Adina Mandlová Lidě Bárové napsala: Milá Liduško, děkuji ti za přání a dopis. My jsme letos přání neposílali. Tak ti přeji lepší nový rok a hodně zdraví tímto dopisem. Je mi moc líto, že seš na tom tak špatně se zdravím a s nervy. Jistě máš nějaké přátelé, my nemáme vůbec nikoho a s nikým si vůbec nepíšu. Jsme stále sami doma, nikam nechodíme, nikoho nezveme. Je to někdy moc nudné, ale musí nám to stačit. Život je jedno trápení a už jenom čekáme na smrt jako na vysvobození. Nezlob se, že tě tak deprimuju, ale nemám skutečně nic radostného, co bych ti mohla napsat. Moc tě líbám, tvoje Adina. Ben se připojuje. Dne 22. dubna 1988 poslala Adina Mandlová Lidě Bárové dopis, ve které mimo jiné psala: Pamatuješ, Liduško, jak jsi mě kdysi dobírala, že kdybych chtěla uspořádat sjezd svých bývalých milenců, musela bych si na to najmout veliký sál Lucerny? Bylo to ale jinak, Liduško. Možná jsem chtěla od života něco jiného než spoustu milenců, kteří většinou za nic nestáli. Ne, že bych tedy já, neznaboh a bezvěrec, toužila být abatiší v klášteře, to tedy ne, ale možná to byla všechno jen má pomsta. Adina Mandlová pak popisuje, byť ne úplně konkrétně, jistou událost, která ji ještě jako malou dívku hluboce zasáhla. Zasáhla ji především na duši a navždy také ovlivnila její další vztah k mužům. Skrývalo se snad někde tady tajemství, které mělo vliv na její pozdější život? Po přečtení dopisu jsem si vybavil slova herecké kolegyně Adiny Mandlové Evy Gerové. Já si myslím, že ona musela mít nějakou dosti tragickou zkušenost ze svého dětství. Víte? Něco tam bylo. O dopisu jsem pak vyprávěl psycholožce a sexuoložce Haně Fivkové. Reagovala těmito slovy. Mnoho těch symptomů vlastně jaksi nasvědčuje nějakému zásadnímu dětskému traumatu, což může být výchova nevlídným otcem, ale může to být i třeba něco tak zásadního jako sexuální zneužití nějakým blízkým mužem. Své pátrání po tajemství Adiny Mandlové končím opět Mladé Boleslavi. Znovu chodím po místech, které si ji pamatují. Dům, ve kterém žila, zahrada, kam chodila na ovoce, škola. Kroky mě také dovedou k legendární Frančově cukrárně, kam malá Jarmila, jak vzpomínala, chodívala tak ráda mlsat. Právě tady jsem potkal i potomka slavného cukrářského rodu, Pavla Franče, který mi vyprávěl, jak tu, co by malý kluk, Adinu Mandlovou, osobně potkal. Už když byla slavná jako filmová hvězda, tak tenkrát přijela k nám do cukrárny z Prahy, ještě se svýma kolegama, přijeli asi ve 3 autech nebo 4 autech, přesně vám nepovím už, ukázat svým kolegům cukrárnu, kam chodila jako školačka, když byla malá. Zajdu na místní hřbitov. Nedaleko zdi stojí poněkud stará hrobka. Je v ní pochovaná matka Adiny Mandlové, také otec, a několik dalších členů rodiny. Adina Mandlová tu však pochována není. Nechtěla totiž, aby se veřejnost dozvěděla, kde její ostatky skončily. I to bylo její tajemství. Odešla z tohoto světa 16. června 1991, krátce po svém návratu do Čech. Žila, zářila, milovala i nenáviděla, trpěla a své největší tajemství, které tak pečlivě ukrývala před svým okolím, si odnesla navždy sebou. A zřejmě je to tak lepší.
Můžeme si alespoň Adinu Mandlovou připomínat tak, jak ji nejlépe známe, z jejich nezapomenutelných filmů. Děkuji vám, Zuzan. Dala jste mě důkladnou lekci. A tak velký trest jsem snad přece nezasloužil. Vy snad nejlíp víte, že ta Kristiánova dobrodružství byla docela nevinná, ale jak mám o tom přesvědčit svoji ženu? Já vám něco poradím. Alois je putička bez energie a Kristián zase plýtvá energií. A oba nestojí za nic. Najděte si třetího bratra, který by byl uprostřed mezi Kristiánem a Aloisem. A tomu se jistě podaří přesvědčit vaši ženu. A až já najdu toho pravého, mohu mu říkat Kristiáne. Může. Dám vám Kristián. Bylo to mé jediné bohatství, aby si je odnesl. Kristián dnes odtud odejde s vámi. A už nikdy. Přísahám vám, nikdy k nikomu nepromluvím. Chcete? Ano. Bohem, Kristián. Zbohem.